hlava. To... Zajde za kvalitu! Ahoj. Ať jsi kdo jsi a přišel jsi odkudkoliv, jsme tvá nová rodina. Nejsem tady dobrovolně. Možná právě přemýšlíš, kde to vlastně jsi a kdo jsme my. Dobrá otázka. Bohužel, to ti teď říct nemůžeme. Účel tohoto krátkého vzdělávacího videa je informovat tebe a tvé spolupracovníky o tom, co můžeš očekávat od práce tady u nás. Já říkám, že to nejsem dobrovolně. Bylo ti přiděleno unikátní identifikační číslo, které máš jen ty. Vytetovali jsme ti ho přímo na hruď, protože přece nechceme, aby si ho ztratil. Pojďte to doufám odstranit. Bude tvé nové jméno. Ty ale a všichni tvoji kolegové už... budete nyní označováni jako třída D. D jako dokonalý. Vtipalci. Nyní, když se obvím svojí novou identitou, co dál? Právě tady začíná pravá zábava. No, mám rád zábavu. Mluvíme si o výbavě. Řekněte s Bohem svým starým nudným oblekům. U nás si získal sedící, naprosto komfortní, standardizovanou, zářivě oranžovou kombinézu. Ta tě udrží teple a pohodlí, zatímco budeš pracovat na svých úkolech. Přitom budeš... Nedostala jí na mě. ...vypadat dobře a profesionálně. Když mluvíme o úkolech, pojďme si něco říct o těch tvých. Tvým posláním je vyhovovat všem potřebám tvých nadřízených. To jsou ti přátelští chlapíci se zbraněmi. Jako například ano. Čistit nepořádek, navštěvovat zajímavé bytosti, nezapomeňte scénář, ujišťovat se, že jste tip-top zdraví, ošetřovna je vždycky otevřená, plnit meziresortní dodávky a mnohem, mnohem více. Nemůžeš si přát zajímavější a živější prostředí. Brat se pravil, že oni živej. Pamatuj tyto čtyři jednoduché body a tvůj pobyt zde bude jako procházka růžovým sadem. Počkej, tak to si jdu psát. Jdeme psát. Číslo 1. Zamčené dveře jsou šťastné dveře. Rozumím. Číslo 2. Otázky jsou špatné. Číslo 3. Nadřízený má vždycky pravdu. Ať je komunismus. A konečně číslo 4. Bez bolesti není vítězství. Říkám vždycky. Ale mám tady to nekončí. Pokud budeš úspěšně a pečlivě plnit své povinnosti celý měsíc, počkej si. Ty vole, mě takhle napínají. Můžeš jít domů, není v tom žádný háček. Můžeš jít domů! Super! Řekl bych, kdykoliv nás přijít navštívit, ale nemůžeme ti říct, kde právě jsme. Tak na co ještě čekáš? Tak vzhůru do práce a poslouchej své nadřízené, jako by na tom záležel tvůj život. Děkujeme za pozornost, s Bohem a hlavně hodně štěstí. Budu potřebovat. Tak jo. Pěkný logo. Tak jdeme na to.